luta. Zástupce ředitele předává cenu třetí posádce, druhé místo Gerhard Oppenauer a Wolfgang Scheitz. Ford Escort RS. No a konečně ještě jeden 2 litr a tentokrát žlutý, Miroslav Janota a Pavel Stráský. Letos druhý start na české půdě, druhé vítězství. Tyto dvojice, která se pasovala rázem mezi nejlepší evropské dvojice v historických vozidlech. A ten tým ve žlutých tričkách tady po pravé straně v čele s jeho duší s Radem Hájkem se raduje stejně jako v Klatovech. Výborně. Takže se všemi se samozřejmě uvidíme ještě večer po té 20. hodině